Vrať to! Přátelé, Děkuju. nevíme za co. Než si dáme další píseň, tak jsme se tady s Tokim rozhodli, že si vás trošku vyzkoušíme, protože Palmez je totiž prý velmi... Přesně to jsem nechtěl říct. Všechny vás zveme do Prahy! Takže Valmes, město plné hudebníků, plné rytmicky založených lidí, takže od toho já mám tady svou sličnou, krásnou, vlasatou, prsatou asistentku Gáby. Ahoj Gáby. Ahoj, Horste! Ahoj Gáby. Gáby, potřebuju, abys tyhle všechny lidi tady ve Valmezu vyzkoušel, jak jsou na tom s rytmem. Zvládneš to? Nejsou trapný. Ale Gáby, dej jim šanci. Zkusíme to, Horste. Gáby vám vždy něco zatleská a vy zatleskáte zpátky. Je to jednoduché, pojďme na to.